Vypadávání vlasů neboli alopecie je problém, na který se mnoho lidí ptá. Co můžeme proti vypadávání vlasů dělat? Jak si vypěstovat nové vlasy? V tomto videu odhalíme příčiny vypadávání vlasů, nabídneme tipy, jak mu předcházet, představíme přírodní prostředky a poradíme, jak dosáhnout delších a zdravějších vlasů. Tak zůstaňte s námi. Nejprve si musíme nasadit detektivní čepici a zjistit, proč k vypadávání vlasů dochází. Jaké jsou tedy nejčastější příčiny? Jedna moje známá si vždy barvila vlasy. Už od velmi mladého věku měla šedivé vlasy a tak si je začala barvit asi od 30 let. Dnes si můžete pořídit barvu na vlasy z hny, což je rostlina, která vlasy obarví a není toxická. Ona ji ale nepoužívala. Používala chemickou barvu na vlasy, která postupně ničila její vlasové folikuly, kde vlasy rostou. Příčinou tedy mohou být chemikálie na vlasech. Další osoba, kterou znám, neměla ráda své velmi kudrnaté vlasy a tak si celý život od pozdního dospívání až do svých 50 let vlasy rovnala. Roztoky používané k rovnání vlasů nebo pro lidi s rovnými vlasy, kteří chtějí kudrnaté vlasy, jsou velmi toxické chemikálie. Kadeřník natáhne vlasy na velké tyče. Kudrnaté vlasy se natáhnou přes ně a tím se narovnají. Pokud však má člověk rovné vlasy a chce kudrnaté, tyče jsou menší a vlasy se kolem nich natahují dokola. Ať už jde o narovnání nebo zvlnění, aplikuje se tento toxický roztok, silná chemikálie, který rozbije všechny malé vazby ve vlasech. Jakmile jsou tyto vazby rozbité a vlasy jsou vytvarovány do požadovaného tvaru, chemikálie se opláchne a aplikuje se další, aby se vazby zafixovaly. Jí to zafixuje strukturu vlasů jako rovnou nebo kudrnatou. Tak v zásadě funguje trvalá ondulace. Správná výživa je pro zdravé vlasy zásadní a nedostatek železa, zinku, biotinu nebo bílkovin může vést k vypadávání vlasů. Je nezbytné dodržovat stravu bohatou na vitamíny a minerály. K vypadávání vlasů mohou přispívat i některé léky na onemocnění, jako je vysoký krevní tlak, rakovina nebo deprese. Proto se poraďte se svým lékařem, pokud to podezříváte. V některých případech jsem také viděl, že si lidé vlasy zaplétají do velmi těsných copánků. Často dochází k vypadávání vlasů kolem vlasové linie, kde neustálá zátěž vlasy vytrhává a poškozuje vlasové folikuly. Ať už k tomu dojde jakkoliv, musíme nejprve zastavit to, co poškození způsobuje. Pokud nezavřete kohoutek, budete i nadále vytírat vodu v druhém rohu. Někdy je vypadávání vlasů způsobeno hormonální nerovnováhou. V takovém případě je nutné hormony znovu vyrovnat. Vypadávání vlasů je často způsobeno hormonálními změnami. Kolísání hormonů, jako je testosteron, může vést k androgenetické alopecii, která způsobuje řídnutí vlasů u mužů i žen. Poruchy hladiny hormonů během těhotenství, menopauzy nebo v důsledku poruch štítné žlázy mohou také vést ke zvýšenému vypadávání vlasů. Navíc zvýšená hladina kortizolu způsobená stresem může způsobit dočasné vypadávání vlasů, které se nazývá telogenní efluvium. Pokud někdo prochází velmi stresující situací, jednou z reakcí může být vypadávání vlasů. Je tu ještě jedna příčina, kterou jsem zatím nezmínil – anémie. Pokud má člověk anémii, může to způsobit vypadávání vlasů. Anémie znamená velmi nízkou hladinu železa v krvi a může být způsobena velkou ztrátou krve během menstruace. Mnoho žen tím trpí, což vede k anémii, která zase způsobuje vypadávání vlasů. Další příčinou anémie může být nízká hladina kyseliny chlorovodíkové, protože železo je v potravinách vázané a k jeho uvolnění je potřeba kyselina. Je tedy velmi důležité zajistit dostatečnou hladinu kyseliny chlorovodíkové v žaludku. Jednoduchým způsobem je vypít před každým jídlem 1/4 lžičky kajenského pepře v malém množství vody. Pokud je to příliš silné, funguje stejně dobře i šťáva z citronu před každým jídlem. Je také důležité dodržovat přestávky mezi jídly, nepít vodu během jídla, protože to ředí kyselinu chlorovodíkovou a jíst v klidném, uvolněném prostředí.
Příčiny vypadávání vlasů tedy mohou být anémie, vysoký stres, hormonální nerovnováha nebo fyzické poškození vlasových folikulů. Nedostatek biotinu snižuje produkci hemoglobinu, čímž se snižuje přísun kyslíku do buněk, včetně vlasových folikulů. Jelikož folikuly potřebují k růstu kyslík a živiny, jejich nedostatek vlasy oslabuje, stenčuje a zvyšuje náchylnost k vypadávání. Co ale můžete udělat pro pokožku hlavy, abyste podpořili opětovný růst vlasů? Můžete si připravit směs, kterou si nanesete na vlasy. Připravme si tuto směs. Půl šálku kokosového oleje a půl šálku ricinového oleje. Ricinový olej je velmi hustý olej, ale proniká hlouběji než jakýkoliv jiný olej, takže při aplikaci na pokožku hlavy se dostane hluboko do folikulů. Kokosový olej je velmi výživný olej s antifungálními a antibakteriálními účinky. Do této sklenice oleje přidejte 10 kapek esenciálního oleje z rozmarínu. Rozmarín je bylina, která je specifická pro pokožku hlavy. Vše dobře promíchejte v nádobě. Jednou týdně směs vmasírujte do pokožky hlavy. Už samotná masáž stimuluje prokrvení vlasových folikulů. Nechte ji působit co nejdéle. Vyberte si třeba neděli, kdy budete celý den doma a na konci dne směs vymyjte. Možná budete muset vlasy umýt 2krát, abyste odstranili veškerý olej. Je také dobré vědět, že květy ibišku pomáhají posilovat vlasy tím, že dodávají esenciální vitamíny, minerály a aminokyseliny, které vyživují pokožku hlavy a podporují zdravý růst. Po užití rozdrťte 3 až 4 květy s kokosovým olejem na pastu, naneste ji na pokožku hlavy a vlasy a nechte působit 30 minut, než opláchnete. Pro nejlepší výsledky opakujte 1 nebo 2krát týdně. A teď k šamponům. Je tu něco, čemu se musíte vyhnout. Lauryl sulfát sodný. Tato složka se vyskytuje v mnoha šamponech a ničí vlasové folikuly. Je to právě ona, co způsobuje pěnění šamponu. Vezměte si do obchodu lupu a pečlivě si přečtěte etikety. V obchodech se zdravou výživou a bioobchodech, které najdete po celé Evropě ve městech jako Praha, Vídeň nebo Berlín, často najdete šampony bez této složky. Hledejte šampony na bázi kokosu. Při výběru šamponu volte přípravky bez sulfátů, které pomáhají minimalizovat vypadávání vlasů a podporují zdraví pokožky hlavy. Hledejte produkty obsahující biotin, keratin, vitamíny a éterické oleje. Složky jako aloe vera, rozmarín a tea tree mohou kvalitu vlasů ještě více zlepšit. Cvičení zvyšuje prokrvení končetin a pokožka hlavy je považována za končetinu. Cvičte denně, zejména intervalový trénink s vysokou intenzitou, protože období velmi vysoké intenzity skutečně rozproudí krev do končetin. Hydratace, udržujte si dostatečný příjem tekutin. Dobrým pravidlem je 8 sklenic vody na 45 kg tělesné hmotnosti denně. Výživa, pokožku hlavy musíme vyživovat zevnitř, protože je zásobována krví. Potřebujeme stravu bohatou na vlákninu s velkým množstvím bílkovin, luštěniny, ořechy, semena a zdravé tuky z ořechů, semen, avokáda, kokosu a olivového oleje. Nezbytné je jíst pestrou škálu ovoce a zeleniny. Vitamíny skupiny B, zejména biotin, jsou pro zdraví vlasů zásadní a najdete je ve vejcích, listové zelenině a celozrnných produktech. Omega-3 mastné kyseliny, které se nacházejí v rybách, jako je losos, ale také v lněných semínkách a vlašských ořeších, rovněž podporují zdravou pokožku hlavy. Spánek. Pokud se chcete uzdravit, musíte každou noc spát 8 hodin. To není k diskusi. Pokud nejste zvyklí na tolik spánku, můžete se postupně naučit spát déle. Věci, které podporují dobrý spánek. Lehká večeře, brzké ulehnutí do postele, tlumené osvětlení, čerstvý vzduch a povlečení a polštáře z přírodních vláken. Kvalitní spánek reguluje hormony jako kortizol a melatonin, které jsou zásadní pro růst vlasů, a zlepšuje krevní oběh, který vyživuje vlasové folikuly. Co se týče barvy vlasů, hodně záleží na genetice. Mnoho lidí však tvrdí,
že barvu vlasů obnovili konzumací velkého množství zelených nápojů. Zelené nápoje obsahují vysoké množství minerálů a vzhledem k tomu, že obsah minerálů v evropské zemědělské půdě za posledních 50 let kvůli intenzivnímu zemědělství výrazně poklesl, mnoho potravin dnes prostě obsahuje méně minerálů než dříve. Můžete si doma pěstovat, co se dá, nakupovat ty nejkvalitnější produkty, jaké najdete, a doplňovat stravu zelenými nápoji. Můžete si koupit chlorofyl, prášek ze zeleného ječmene, prášek z pšeničné trávy nebo super zeleninu. Pokud je budete užívat 3krát denně a zajistíte si dostatek zeleniny ve svém denním jídelníčku, pomůže vám to udržet hladinu minerálů. Minerály nestrácíte při vaření zeleniny, pouze pokud vylijete vodu, ve které se vařila. A co lupy? Lupy se často objevují při používání šamponů s laurylsulfátem sodným. Mohou se také objevit, když má člověk stravu s vysokým obsahem cukru, protože ten lupy podporuje. Pomůže vám pořídit si lepší šampon, jednou za měsíc si udělat kokosový olejový zábal a podívat se na svůj jídelníček. Zelené nápoje jsou pro vás dobré, protože obsahují hodně chlorofylu, který pomáhá bojovat proti volným radikálům a podporuje detoxikaci. Chlorofyl také může zmírnit záněty, pomoci při hojení ran a zvýšit tvorbu červených krvinek. Zelené nápoje jsou také plné důležitých vitamínů a minerálů, vitamínů A, C, K a skupiny B, které jsou skvělé pro vaše zdraví, imunitní systém a udržení zdravé pokožky a vlasů. Ačkoliv zelené nápoje nezabrání tomu, aby vám šedivěly vlasy, strava bohatá na živiny může vašim vlasům pomoci tím, že podpoří tvorbu melaninu a celkové zdraví. A to je pro dnešek vše. Doufám, že pro vás byly tyto informace užitečné pro podporu zdravějších vlasů a celkového blahobytu. Pokud trpíte vypadáváním nebo řídnutím vlasů, můžete s tím rozhodně něco udělat tím, že prozkoumáte základní příčiny, o kterých jsme hovořili. Pokud máte nějaké dotazy nebo potřebujete další radu, napište je do komentářů níže. Nezapomeňte dát tomuto videu like i přihlásit se k odběru našeho kanálu pro další cenné tipy na zdraví. A jako vždy, buďte informovaní, buďte zdraví.